Dobrý den, vážení diváci. Olomoucký kraj získal přes 500 000 000 korun na projekty v dopravě. Ve vlastivědném muzeu učinili nečekaný objev o maršálu Radeckém. O tom budou naše dnešní reportáže. Výstavba a rekonstrukce silnic druhé a třetí třídy, křižovatek a cyklostezek. To všechno se bude financovat z nového balíku evropských dotací, které získal Olomoucký kraj a jeho příspěvková organizace Správa a údržba silnic z regionálního operačního programu Střední Morava. Do krajských silnic poputuje dotace ve výši téměř 500 000 000 korun. Jedna z takových, která je viditelná, která se již realizuje, je právě v krajském městě okružní křižovatka na ulici Dobrovského na Střelnici. Na tu dostane kraj 27 milionů. Podpořena byla také úprava křižovatky ulic Tržní, Polní a Dluhonská v Přerově a rondel na křížení ulic Postřelmovská a Československé armády v Zábřehu. Dojde třeba i na úpravu silnice druhé třídy na Olomoucku od příkaz po čerpací stanici v délce přes 2 kilometry nebo průtah obcí Tři dvory v úseku Litovel Pňovice. Nově připravovaná akce, na kterou už probíhá výběrové řízení, je rekonstrukce důležité dopravní komunikace mezi Štemberkem a Uničovem. Tam ty investiční náklady mají představovat celkem částku 150 milionů korun. Přes 33 milionů korun činí dotace na silnici druhé třídy v úseku Javorník-Mikulovice na Jesenicku. Celkem 133 milionů korun z evropských dotací půjde pro obce a města na projekty cyklostezek. Statutární město Prostějov uspělo se svým projektem s názvem Na kole biokoridorem Hloučela v Prostějově. Statutární město Olomouc bylo úspěšné s projekty Jantarová stezka druhá část za 6 milionů 700 nebo Moravská cyklotrasa. Požadovaná dotace byla téměř 9 milionů korun. Další peníze získala Olomouc na cyklostezku Hlušovice. Což je vlastně taková poslední část mezi Černovírem a Hlušovicemi, čili tady se to propojí a opět bylo úspěšné město s částkou dotace téměř 10,5 milionu korun. Na Olomoucku získají dotace na část moravské cyklostezky také obec Skrbeň, město Velká Bystřice na úsek do Bystrovan, mikroregion Bystřička na trasu v katastru Hrubé vody. Peníze vyšly i na další cykloprojekty v regionu. Tovačov, Hranice, Prosenice, Sudkov, Mohelnice. Prostě velký úspěch těchto žadatelů. Dotované projekty v dopravě se mají v Olomouckém kraji realizovat letos a příští rok. Evropská dotace činí celkem 447 milionů. Ze svého rozpočtu jí kraj bude spolufinancovat částkou 67 milionů. Ve vlastivědném muzeu v Olomouci se podařil nečekaný objev. V muzejních sbírkách našli předmět, který se váže k postavě maršála Radeckého. Jde o tabatěrku, která, jak se nyní ukázalo, patřila maršálu Radeckému, rakouskému vojevůdci, který u Lipska porazil Napoleona a pobýval i v Olomouci. Více než 100 let ležela bez povšimnutí v depozitáři, než ji před časem objevili při inventarizaci. Je to sice drobný předmět, drobná krabička, ale ty okolnosti, to, že je to spojeno s tou významnou osobností, tak z toho dělá poměrně zajímavý předmět, myslím, si, že v tom sběratelském světě by tedy měl ten předmět opravdu obrovskou hodnotu. V tabatěrce se našel kousek papíru, který o ní podává unikátní svědectví. Potvrzuje, že ji daroval asi v polovině 19. století Radecký při italském tažení svému plukovnímu soudci. Ten útržek měl při složení asi 2,5 x 2,5 cm, takže byl maličký. Když jsem ho rozložila, tak zde z toho bylo patrné, že patřila maršálu Radeckému. Na papírku jsou dva různé rukopisy. Ten první je pravděpodobně psaný tím posledním majitelem, který z nějakých důvodů věděl, jak od toho maršála Radeckého ta tabatěrka putovala, protože tam to mělo asi 4 různé majitele. Měl jí zahradník Houba a rukavičkář Syrový v Litomyšli, pak obuvník Halada v Telči. Ten poslední rukopis patří potom Janu Přímětkovi, který tu tabatěrku od posledního majitele vyprosil pro Olomoucké muzeum.
To bylo v roce 1905. Tabatěrku muzeum vystaví ve své nové expozici o historii města. Příští rok ji pak umístí do chystané galerie významných osobností spojených s Olomoucí. By tam měly být nějaké 3D předměty nebo nějaké připomínky na ty lidi, ať už originální nebo nějaké kopie, v kterém případě asi originál, který dáme k té osobnosti, k tomu, kde bude uvedeno, kdy byl v Olomouci, co zde dělal. Josef Václav Radecký byl český šlechtic a slavný rakouský vojevůdce. V Olomouci působil jako pevnostní velitel, sídlil v Edelmanově paláci a zasloužil se i o rozvoj města. Na počest Radeckého se konají v Olomouci už 11. rokem slavnosti. A to je všechno. Mějte se hezky a za týden zase někde v našem kraji. Na viděnou.